Žebřík v lese, jo? Dobrá, ne? Žebřík. Ty jsi v lese. Ty jsi v lese. A bolí mě z toho loktíka koleno. Dal si do toho všechno. No a teď se budeš muset ještě jednou... Máš ještě líst na triko, loktí. Teď se budeš muset ještě jednou vysekat. Takže se předu a Vanda se vyleká, otočí a já tež. To znamená, to je tady ten záběr. Dobré, tak to zase zaostři. Nebo můžem udělat fail, že mi to kurva pačí z té nohy a odhazuješ to? Díky s Vandovem. Hey guys, wait a moment. I've been just nominated for a beer challenge by Milan. I gotta drink whole beer at once, otherwise... No, teď to jsem řekl blbě. A Lukáš se furt se smál. A to je úplně blbě, si mu to pedlo hovno, víš, a na tebe. OK, here you are, I will shoot you. Počkej, OK, Dan, ne? To jsem řekl. OK, jenom, to Dan tam nebyl, a to zase tak nevadí, ale musíš jako prostě... OK, den, jakože prostě úplně... No, pohoda, no. Jakože, jo, jako v klidu, jo, prostě není problém, jo. Jako, zkus to spíš jako tak, jako OK, den, here you are, I will shoot it. Jo, prostě, a Vanda tam stojí, jo, úplně. Co to je za čurák? Tak já my jsme stáli nějak tak, no, takže... No, no, no. Ten telefon schovej. Jo, vlastně, točí to teda, jo, furt. To furt točí? Aha, počkej, jdou lidi, to bude trapat. No, tak to stopni. Tak by tam šli hlavně slyšet. Počkej, no, bude to vítání z kapsy. Jo, no já jsem to měl v kapse, venku předtím. Jo, asi jo. No, takže jenom začnu, OK. No, ne? No. Dobře. OK, then. Here you are. I will shoot you. Thank you. Hej, zrobil jsi to takhle a pak takhle? Ne, kurva. To musíš udělat, no. OK, then, here you are, okay. I will shoot you. OK. Hej, už to bylo dobré, ale... OK, then, here you are, okay. I will shoot you. Hej, to nejde otevřít, bude. To se nějak zamrdalo. Dobré. Je to dobré, to by bylo. No? Stejně bys měl starý jak čurák úplně takhle, ne? Prostě to by bylo také víc. Ten byl v sauně teďko. Všichni v bundách, jenom Šulínka tady na ty. Já jsem musel napumpovat, ne? Tak. Tak by to mohlo asi být. Zrob mi tam značku. Udělal jsem ti na každou nohu značku. Dobré. Už se hraje? Mm-hmm. Jo. No to je vidět ta ruka, to... Jak to udělat? To jinak nepůjde, ale... Hej, na šňůrce, kdyby to bylo, někdo mi to zatah. Ty vole. Já mám šňůrku. No, jo, jo, uděláme to tak. Víte, ta šňůrka, no musí... Já musím mi to, vole, nějak... Pičovat mi nevylomí zuby. Tak já pojď. No, buď víc tam, no. Já jsem právě faral, no, že to je debilní. No počkej, spíš kdybys to pil druhou, bylo by to lepší, no. To je zase blbost, protože on by mi to tak jak kdyby nevykop, ne? Nebo jo? No vlastně jo, proč ne, že? Tak jo, dobré. Dej si to spíš od huby, to nepůjde poznat, že to nemáš kupu. No, takže tak jo, piju. Už se točí? Jo. Celou dobu. Vypadá to dobře, normálně? Mhm. Tak to je super, no, to je hodně lepší. Jo, vypadá to dobře? Ale zašla jsem do toho keca, tak doufám, že ne moc brzo. Můžeš se napít, Kamila? Jo, jo. Ještě se znám šňůrku, ale dobré, jak ty. Ticho, já točím vám dama, nemluvte. Můžu, jo? But Jean-Claude, you've been my idol since childhood. Počkej, já jsem se díval do toho, já se musím dívat tady, on je tu, že? Já tu budu hrát Vandama. Dobré. Jak to furt točí, ne? Mm. But Jean-Claude, you've been my idol since childhood. Může to být tak, nebo vám to zkusíš ještě nějak líp? Jo, myslím, že dobré, ne? Nebo trošku dojebaněním? Dojebaněním. No, a. But Jean-Claude, you've been my idol since childhood.
Si to zdíváš tady? Do kamery, ty šumine. Jo. Já mě úplně šumně, pak si to uvědomil podvědomě a posunu pohled, blbec. But Jean-Claude, you've been my idol since childhood. To je úplně divné, ne? Že se dívám do dálky, jak kdyby, ne? Přitom on je tady, pojď blíž, Richie. Postav se tu. No tak ho budu vidět. No ne, postav se za ten stativ. Za něho se postav. No, to ještě zavidět, ne? Jak za něho, tak? No kurva, za něho, ne? A nejde vidět? Ne. But Jean-Claude, you've been my... Čeráku, nedělej ksichty. But Jean-Claude, you've been my... Otoč se zády, otoč se zády. But Jean-Claude... Počkej, to stop. Točíš? Mhm. But Jean-Claude... To je úplně divné, dej si kapucu ještě. But Jean-Claude, you've been my idol since childhood. No, to by mohlo být, ne? Jo?